Dámy a pánové, bratři a sestry, já mám povídat něco o Mariánském sloupu. Chci jenom říct, že Mariánská úcta je v této zemi zakořeněná velmi hluboko. Vzpomeňme si, že jeden z nejstarších kostelů na Pražském hradě byl právě zasvěcen na paní Marii a také vlastně tento chrám je chrámem mariánským a úcta k paní Marii provázala celé naše dějiny. Byla zmíněna také ta etapa utrakvistická tohoto chrámu, kdy jaksi tady byli utrakvisté, kteří ale také ctili panu Marii a ctili ji nejen tedy jako bohorodičku, ale ctili ji jako přímluvkyni a ctili ji jako advokátu. Takový důkaz třeba máme v kodexu Kutnohorském, který je utrakvistický, kde rodina Smíšů Zrchových adoruje panu Marii a prosí tedy o přímluvu u božího trůnu. Okolnosti vzniku Mariánského sloupu jsou docela hluboké. Připomeňme si, že již v druhé polovině 16. století vzniká naše království určité napětí. Ti tradiční utrakvisté, kteří věřili v panu Marii, jak už jsem řekl, jako v advokátu, jako přímluvkyni, se dostávají do, řekněme, menšiny a dostávají se ke slovu církve, které sice věří v panu Marii, věří v ní jako bohorodičku, ale odmítají jako přímluvkyni a odmítají jako advokátu a velice ostře se vyhraňují proti mariánskému kultu, který je vlastní katolické církvi. Přichází koncil Tridentu, který zdůrazňuje úctu k paní Marii, úctu ke svědcům. A v roce 1575 tovaristvo Ježíšovo zde v Klementinu zakládá Mariánské bratrstvo, které je zasvěceno paní Marii Imakuláně, paní Marii neposledněného početí. Protože jenom ta, která je počata bez poskoli dědičného hříchu, tak ta má jaksi možnost se modlit za hříchy tohoto světa, protože některé události ze života člověka, jako jsou války, jako jsou hlady, hlad a další věci, jsou často trsty za naše hříchy. Tak to bylo chápáno v minulosti. Ta úcta k neposledněné paní Marii, tedy je úctou, která je zase hluboce zakořeněna. Není to úcta jenom barokní, jak se někdy říká, ale je to úcta, která má své kořeny ve středověku, jak jsi ukázal velice dobře pražský světící biskup Antonín Podlaha. Pražský mariánský sloup má ještě jeden takový předstupeň, a to jsou události i roku 1618 byly svržení sloupěn Pražského hradu místo držící Slavata Martinic a ostatně právě toto bylo spojováno také s pomocí jejich záchrana, s pomocí paní Marie, jak je to krásně vyjádřeno na obraze Jindřichově Hradci. Těm všem událostem zacházela ještě jedna událost, a to, kdy byl v roku 1619 zničen interiér svatovické katedrály. Byl přitom zničen mariánský oltář s nádherným oltářem Kranacha, jehož fragmenty máme dodnes dochovány. Tam byla tedy pana Maria vlastně nemocněna. Naštěstí jsme dostali ti, kteří ničili interiér svatovické katedrály do svatovatelské kaple a v podstatě tedy tomu také zamezili i někteří protestanté, řekněme, právě byli to čeští bratři, kteří odmítli vydat klíčel svatovátsalské kaple, nebyl to dědictví, je to kaple dědice našeho. Události 30. války rozhodně nebyly jednoduché, nebylo to nový let. Připomeňme si, že zvláště švédské vlády byly velice kruté a když
švédské Farisy, co poměla Vídeň, Mnichov, ostatně ve předstupní pražského sloupu jsou sloupy v Mnichově, ten je vůbec nejstarší, ten je z roku 1638. A pak je to sloup, který je ve Vídni, dneska tedy ten původní sloup, který tam byl postaven ve Velštejnu na Inu a byl tam stýčen o 20 let později sloup nový. Ale tím hlavním předstupněm všech mariánských sloupů nejsou ony sloupy ve Vídni a sloupy v Mnichově. Ale je to sloup, který byl stýčen v roku 1614 na náměstí na pahorku zvaném Esquilinus v Římě před bazilikou Santa Maria Maggiore. Byl to vlastně první mariánský sloup, který inicioval Karlo Maderna a stojí tedy tam vlastně dodnes. Ten se stal vzorem. Proč Mariana sloup? Ostatně o slovo na sloupu máme kostel Panny Marie na Sloupy. Tam ta otázka soch na sloupu byla již vlastně antickou záležitostí, ale už ve středověku právě na pilířích často stály sochy Panny Marie, protože tím je naznačeno, že ona se vzmluvá za nás na nebesí. Okolnosti postavení pražského mariánského sloupu jsou zřejmé. Praha v průběhu 30leté války byla několikrát napadena. Byla napadena různými vojsky. V roce 1631-1632 bylo zde na staroměstském náměstí zneuctěno paládium země české. A bylo sice zneuctěno, ale pak v duchu tržní ekonomiky prodáno tedy saskými vojáky zpět tedy katolíkům. Víme, že paládium bylo zajato v úzovkách ještě jednou. Tedy tomu ty události skutečně nebyly jednoduché. V roce 1648 jim se zdálo, že 30letá válka se blíží k závěru, kdy už začaly probíhat jednání v Münsteru o ukončení 30leté války, tak Švédové pamětlili staré vojenské poučky, kterou později aplikoval také Bismarck, nejprve si zemi podrobte a pak jednejte. Tedy Švédové tady do Prahy měli s sebou seznamy, co z Pražského hradu odvést. Nebyl to žádný entuziastický útok na toto město. Víme, že několik vozů odvezlo sochy a obrazy ze sbírky Rudolfa II., sochy z Valštejnského paláce, které jsou dodnes v Rotingolmu. A tedy byla to akce, která neměla s nějakou záchranou víry nebo vůbec nic společného. Měšťané pražští vědomi si a měli tu zkušenost, že Praha už byla předtím několikrát vyloupena a celé království české, víme kolik obyvatelstva vlastně při těch pádech a průběhu 30leté války zahynulo, tak samozřejmě se chtěli uchránit tohoto nebezpečí. A víme, že to bylo zase za dramatických okolností, že v pádu do starého města pražského možná zabránil takzvaný dlouhý páter Jiří Plachý, který jaksi viděl události, které se odehrávaly nahoře na Pražském hradě a tedy se studenty z jezuitské koleje včas zabránili tomuto útoku. Je příznačné, že pak při velkých mariánských svátcích právě studenti z Klementína nosili okolo mariánského sloupu přilbu a rukavice tohoto pátera. Tedy Praha byla uchráněna, stejně tak byla uchráněna Vídeň ze Čvery. Právě ten vídeňský sloup je zhotoven na paměť toho, že Vídeň byla uchráněna od švédského pádu.
Stejně to je se sloupem Mnichovský, tam je to všem složitější, protože tam hrozila zkáza Mnichova. Švedové totiž město dobili a byl to, hovoří se o takzvaném Mnichovském zázraku. Modlitba paní Marii, jak si umožnila to, že švédský král Gustav III. Se rozhodl, že město nezničí. A jak si poručil svým vojákům, aby město tedy uchránili tohoto zničení. Tedy vidíme, že jak si ta modlitba Pražanů, která měla odvrátit vyloupení a zničení velké části starého města, vlastně také pomohla. Ostatně na soklu Mariánského sloupu byl latinský nápis, který o tom hovoří, že tedy byla odvrácena zkáza od starého města Pražského. Jak to tedy bylo pak následně? Víme, že to téma neposkleněného početí, které dominuje Mariánskému sloupu, nabývalo na důležitosti. Ostatně profesoři Karlo Ferdinandovy univerzity zde v Týnském chrámu vždy na svátek neposkleněného početí přísahali na neposkleněné početí, že ho budou hájit také rektor a děkani univerzity Karlovy, studenti univerzity Karlovy měli povinnou tezi neposkleněné početí. Tomu třeba říci, že by tu měli dominikáni, ale to by byla složitá záležitost. Tedy téma bylo velice silné. První kostel zasvěcený neposkleněnému početí v Praze vlastně koresponduje s tím datem zřízení Mariánského sloupu, protože to byli Hyberii, kteří velice hájili právě tezi o neposkleněném početí paní Marie. Bylo tedy rozhodnuto, že to ta zázračná záchrana Prahy od Švédu bude právě oslavena postavením sloupu té, která se vlastně vzpomíná za naše říchy, paní Marie Immaculáty. Byl požádán tehdy nejlepší sochař své doby Jan Jiří Bendl. Jan Jiří Bendl byl sochař, který se učil v Itálii, ostatně ho znáte hlavu paní Marie z Mariánského sloupu, je to nesmírně ušlechtilá hlava, která vychází z antických soch a z antických typů. Jan Jiří Bendl se tedy tohoto velice nesnadnou úkolu udělal, protože vlastně nebyla zkušenost. Je to pražský Mariánský sloup, měl být tím prvním sloupem v Čechách. Je to také i zásadní rozhodnutí urbanistické, protože pana Maria měla být na sloupu, měla nad tím městem a modlit se za ty, kteří jaksi jsou oni, ona je blíže k nebesu. Takže on samozřejmě musel brát potaz tuto věc a pracovat s určitým pohledem a tak dále. Takže to byl velice složitý sochařský úkol. Víme, že to postavení sloupu předcházelo přání císaře Ferdinanda III., aby sloup nebyl jenom mrtvým monumentem na náměstí, ale byla k němu určena i nadace a byla k němu konána každou sobotu pobožnost, která vlastně s tím sloupem souvisela. Co je zvláštní, a zase to má kořeny v našem prostředí, do soklu Mariánského sloupu měl být vložen tento nádherný obraz Madony Rinecké, obraz Madony vlastně svatopického typu, který je možná odvozen z Palladia země české. Právě tento obraz měl tu důležitou úlohu, že se k němu Pražané modlili. Modlil se k němu také pražský primátor, který tedy jehož Turek ze Štohumfeldu, jehož Kyris je zde také vystaven. A ten obraz měl připomenout, že tedy také zde bylo tedy Palladium zneuctěno. Měl také připomínat kontinuitu mariánské mysli v této zemi. Tu návaznost středověkého kultu a návaznost toho nového kultu paní Marie Immaculáty. To téma, ten mariánský sloup, začal se stavět
nebo základní kamen byl položen v květnu roku 1650 za přítomnosti Bernarda Ignáce z Martinic a té vlastní práce se přistoupilo v září. Práce probíhaly velice rychle a Mariánský sloup byl vlastně postaven během dvou měsíců a byl tesán ze Žehrovického pískovce. Víme také, že z toho byl, a to je vždy takový dohad, z čeho to zaplatit. Tedy pak se dohodli stavové, že to bude placeno z pokut, tedy které byly u zemského úřadu, takže nakonec tedy se našlo takzvaný zdroj financování a ten sloup měl být tedy postaven podle vzoru o někdou sloupu, ale je v Míchově a podle sloupu tedy ve Vídni. Sloup měl několik sfér. V té spodní sféře, jak jsem řekl, byl obraz paní Marie Linecké. To hlavní byla ten sloup se sochou Imakuláty. My víme, když španělský malíř Pačeko doporučoval, aby paní Marie Imakuláta byla zobrazována ve věku 12 až 14 let, tedy ve věku, jaké dosahují dospělosti židovské dívky. Měla mít rozpuštěné vlasy, měla mít šat prostý, tak jak to tedy, no, právě ta nejstarší vyobrazení Imakuláty se objevují na konci již století 16. na počátku století 17. Připomněme si třeba krásné Imakuláty od malíře Velázquez či Petra Pavla Rubence, ty jsou z toho období 16 až 1640. Jan Jiří Wendl se tedy stejně inspiroval právě v Itálii těmito typy a zvolil zajímavý moment. Pana Maria, zatímco ve Španělsku, Pana Maria stála často na sféře a ta sféra byla otočená hrem, tak on zvolil draka pod jejíma nohama. Tady je vlastně takové to spojení Pany Maria a apokalyptické ženy. A hlava její ozářena byla 12 hvězdami, které tedy jsou s nimi zjevení a ten drak, to je ten drak, na kterým ona vítězí, protože tady právě ta znalost, tato téma apokalyptické ženy bylo všechno velice, velice zakořeněné. Připojíme si třeba nádhernou malbu na Karlštíně. Okolo toho sloupu měly stát čtyři sousoši. Čtyři sousoši jsou inspirované žalmem 91. Polvíčení šlapaš budeš, pošlapeš hlavu Vasiliškovi a Hadovi. Je tedy, a samozřejmě k tomu jsou dávné výklady, co u nás zvířata znamenají. Znamenají hlad, mor, válku a prosím, nikoli v hrezi, jak se někdy zdůrazňuje, ale nevíru. Nevíru. Tedy samozřejmě tady spíše, než možná protestantské církvi bylo myšleno, protože velkým nebezpečím v té době byli Turci, spíš vlastně to bylo myšleno v tuto stranu. Jan Jiří Wendl tedy vytesal a jeho dílna spolupracoval s ním Abraham Bolčenk, Arnoš Heidelberger a někteří další sochaři, kteří vytvořili dílo, které bylo vysvěceno o dva roky později, 1652, a to za přítomnosti císaře Ferdinanda III. Ferdinanda IV. Pražským arcibiskupem. A to sousoší pak žilo svým životem uprostřed náměstí. Byly k němu konány pravidelné pobožnosti, jak jsem řekl, každou sobotu, kdy to procesí měl vést svatovický kanovník, infulovaný svatovický kanovník. A o velké svátky Panny Marie u toho sloupu se konalo procesí studentů z jezuitské koleje. A to možná i proto, aby se původně navrhovalo, aby to sousoší stálo na křižovnickém náměstí. A právě jaksi jezuité nosili kolem toho sousoší nejen tedy ty rukavice a tu přilbu, ale také umelu s tématem zjistování, protože Panna Maria je tam zobrazena v tom věku 12 až 14 let. Vlastně
Přichází to momentu, kdy musíme onu radostnou zvěst Ave Maria Gratia Plena. A víme i další osoby toho sloupu. Ten sloup tvořil se toho náměstí. Byla zde ještě Krocínova kašna se svatým Václavem, to je třeba říci, chrám Panny Marie před Týnem. A to náměstí pak dostalo další dominanty. Dostalo v roce 1915 dominantu sousoší mistra Jana Husa. Třeba říci, že katolická církev se chovala velice tolerantně tehdy, přestože to bylo vlastně uprostřed války, kdy bylo potřeba bronzu, a přesto tedy ten umník Husů, o kterém mohou být různé diskuze, ale vlastně na tom náměstí byl osazen k tomu Husově výročí. To náměstí najednou reflektovalo všechny ty snahy náboženství, které tady byly. Chrám Panny Marie před Týnem, katolický předtím utrapistický, socha Husa a mariánský sloup. Pak přichází rok 1918 a víme, k čemu došlo. Tedy došlo ke zničení této významné památky. Ty okolnosti toho zničení, to by chtělo více do času, ale víme, že jak si to byla akce, o které se vědělo, neboť včas byl vyndán ze sloupu mariánského sloupu díky zničení zdejšího faráře a také jednoho historika umění V.V. Štecha, ten obraz ze sloupu mariánského sloupu a byl uchráněn, tedy zničený. Okolo zboření jsou různé legendy. Víme, že ho iniciovala Franta Sauer a další lidé, že skutečně, jak si tím zbořením mariánského sloupu mělo být zamezeno, tak si to mysleli někteří úředníci Pražského národního sboru, který fungoval v té době, že se zamezí svržení soch s Karlovou Husou, jak tady zaznělo. Hus naštěstí zamezilo, i když tam muselo pak chránit místo, které tady bylo, a chránilo ty sochy na Karlově mostě. Ví se také, že jaksi ta akce byla opravdu organizována tím, že byli připraveni hasiči, kteří pomáhali to sousoší prostě strhnout. Tady třeba přiznat, že ne všichni, že dokonce i Tomáš Garrigue Masaryk byl špatně informován o postavení mariánského sloupu, z jakého důvodu byl ten sloup postaven, a vlastně nesouhlasil s tím činem, ale vydal pochopení, proč ten sloup byl tedy zbořen. To pochopení vycházelo z neznalosti historické situace. Tady si dovolím i prvního prezidenta mírně zkritizovat. A tedy sloup byl zbořen. Jeho trosky byly odvezeny a ta celková reakce byla taková, že se často zdůrazňuje, že si to přála většina národa. Jaká pak většina národa, když v té době bylo 4,5 milionů katolíků, za dva roky, řekněme, od katolické církve odpadlo milion věřících církví Československé husické a příslušníků Česko-bratrské evangelické církve podle statistik bylo maximálně 405 tisíc, a to je možná ještě velké číslo. Tedy nelze říct, že by si to přála většina národa, o to zboření. Zboření mariánského sloupu vyvolalo nepříjemné reakce slovenských věřících, také na Moravě a také u německých věřících. Byla to akce, která vlastně ukázala, že jaksi katolická církev je takovéto defenzivě akce, že katolíci se stávají občany druhé kategorie, abych to tak řekl. Strvalo ještě dlouho, a tady to psal k Ignátu arcibiskupu pražskému v Dobrém, kardinálu, tedy arcibiskupu pražskému Kordačovi, který byl muž velice zbožný a pokorný a snažil se ty věci vlastně nějakým způsobem napravovat. Takže pražský mariánský sloup je dílem, které patří opravdu do pokladnice našeho umění. Bylo zbořeno v roce 1918, bylo zbořeno vynikající umělecké dílo. To je naprosto nepochybné. Bylo zbořeno za lživých
víceméně interpretací, které se nezakládaly, na pravdě. Není pravdou, že sloup je připomínkou popravy českých pánů. Ta sloup mariánský s tím nemá vůbec co společného. Já si přeji, aby skutečně ten sloup tam jednou opět stál. Poděkujeme za to Pánu Bohu a Paní Marii, že tam sloup stál. Děkuji vám. Historickou paměť. Já vám děkuji.